Budeme hrát Flintstony. Jo, přesně. Odkaz na Rusy vám pokusím dát do popisku videa, ale neručím za to. Takže uvidíme, jak to dopadne. No, dobře. No, necháme to. No, příběh. No, dobře, jsem. Takže, tady tím se mění. Tak, to musíme se střelit. Ten taky umí skákat. A nesmí tam ani jeden z Flintstonů umřít. Dej to na emulátoru, takže jakmile zemřeme jednou, zemřeme doopravdy. A videa bude konec. Jak mám přeskakovat tyhle šutráky? Hop, vyskoč. Jo. Vyskoč. Přeskoč. No, teď přeskoč. Ještě tak znova. Jo. Tak ale. Ježiš ne. Aha, ty tři životy jsou pro všechny. No tak nevadí. Zkusili jsme to, zkusíme příště. Snad se to povede. Dejte like, odběr a naschledanou.